Tak ahoj lidi. Já, Míša. Ježiš, co to je? On mi to nahrává jako... no tak super. Tohle měl být můj druhý vlog, ale tady ten Salad si to chytil první, tak asi si to dokončí. Chceš si to dokončit? Ne. Tak nechcem. Takže já si to dokončím sám. Já jsem Kuba, jestli jste ještě někdo nepoznal tenhle pes. A tyhle vlogy, to je jakoby klasický, nevím mi to, tohle je klasický vlog, ještě jsem vám chtěl říct, že už budu za 2, 3, 4, 5 minut točit ty let's play buď nebo ty návody. V těch návodech bude ten Ungate Clock a Rapid. Bude to všechno nachystaný. Nevoluj to, vole. A to je, no, ho si nevšimejte, prosím vás, mu tam dám teď nějaký jiný. A zase jsem v ten stejný den, jsem to tam zapomněl říct, je 21.8.2012, za chvilku se jde do školy. A ještě jeden problém jsem neřekl v prvním videu, jeden velký problém, týden, 4 dny, 5 dnů, asi nebudou videa. Hned od 3. září, za to se omlouvám a jedeme prostě na adaptační kurz ze školy v přírodě. Tak to, no. Nechoď tu, je to můj vlog, nechtěl si to dokončit. Tak, fakt. Ježíš. Takže nebudou videa, já budu dělat záběry s kamošema z pokoje. Natočíme pokoj a pak to se nějak v počítači dá dokupy. Jak to tam nacpem, ty naše notebooky, co máme s klukama, snad to rozjedou. Nechci říkat, že máme nějaké špatné notebooky, máme úplně špičkové notebooky. Aspoň já mám špičkový, já mám hrdý notebook, rozjede mi to i, jestli znáte Afterfall, to je hra stará asi 3 týdny. Takže to mi rozjede, hej, tu mrkev, co jiný pokoj. Takže to mi rozjede. Minecraft vím, že mám pocit, že některým tím se to nerozjede, třeba náš starý počítač to vůbec nerozjel. Ten měl rámku jak tenhle mobil, v podstatě. Měl takovou podobnou rámku, takže shoot mobil, com. Mobil je dobrý, doporučuju Galaxy Mini, jo. Hlavně zeleně, nekupujte si to levnější. Tady je můj pokoj, jestli vidíte, tam je moje postel nahoře, tam je ten Salad, to nevidíte. Ještě tam můžu přiblížit. To je jeho postel, jakoby tady, dole, takhle moje nahoře. To neřešte, tady mám fotky všechny. Takové věci, fotky ze třídy vám ukázat nemůžu. Bohužel. Možná bych mohl ukázat toho jednoho kluka. Počkejte. Dobrá. Nezájem. Tady třeba, jestli vidíte dobře, jestli to zaostří někdy. Nahoře jsem já jakoby a pode mnou je ten zmíněný, co by se mnou mohl točit. Takže ten možná bude točit. Doufám, že jo, bo to je nejkamož, že? Takže tak, já se asi vypnu, pustím se do uploadu do těch kravin hodinových a pak se pustím do těch návodů. Doufám, že mě budete sledovat aspoň rok, protože na Silvestra plánuju velký speciál, na to se těšte, jestli dosáhneme sponzorství jakoby s YouTubem, jestli budeme moc dělat videa delší než 15 minut. To bych moc chtěl, bo na to Silvestra bych si dal vlog 2 hodiny a mezi bych si dal asi a tady někde v rohu by byl můj vlog. Je tu strašné vedro. Jo, to je otevřené, to je, jak jsem na chvílku bavlně nám vůbec nesaje. Takže ty, neprší ti tak náhodou, já se těším na žadu. Dobře, ty. Mám ho střelat po hlavě. Neprší fakt, jo. Takže dneska máme sluneční den, zahrám si na předpověď, jsou tam ráky, před barakem je plno aut, co jinak, že? Takže já se loučím
Takže zdár hoši a holky.